contractors, Texas Instrument, Xerox Corp. So these are just some examples. Ale kromě těch velkých firm z automobilového průmyslu tady vidíme firmy, jako jsou IBM, 3M, dokonce i NASA jako Space Agency má svoji cenu kvality pro své dodavatele, Texas Instrument nebo Xerox. And then you have another set of award winners or givers. I am not a customer to that company, but I can apply for the award and win it. EFQM is an example. As a company, I don't have to supply to EFQM, but I can apply for the award. So in US, it's the Baldrige Award. A potom tady máme další skupinu, a to jsou nezávislí udělovatelé ceny kvality. A to znamená, že nemusím být zákazníkem nebo dodavatelem nějaké společnosti, ale mohu o tuto cenu usilovat. Ve Spojených státech je to cena Baldrige Award nebo cena Malcolma Baldrige. Okay. In Europe, every country or many of the European countries have their own quality award at the country level. In US, many of the US states have their own quality award at the state level. So I think if you look at a state in US, that's sometimes equal to some of the European countries. So like you have it at the country level, we have awards at the state level. Ale potom jsou různé státní ceny kvality. Tady v Evropě téměř každý stát má nějakou vlastní cenu kvality a podobná situace ve Spojených státech, kde jednotlivé státy Spojených států mají také svoje ceny kvality. Let's look at what happens during the implementation period. So this is the time when you are implementing the quality management principles, and we have looked at a 5-year time period. And basically, we find there's no difference in the performance of the award-winning companies, this particular group, and there's no difference in the other group. Takže nejprve začneme tím obdobím zavádění systému řízení kvality těch 5 let a v zásadě můžeme říct, že během těchto 5 let není rozdíl mezi tou skupinou, která získala cenu kvality a s tím srovnávacím vzorkem. This is good news because what we are saying is that if you try to implement these principles, even though they are hard to implement, it has no negative impact on your financial performance. Ale to je v zásadě velice dobrá zpráva, protože to znamená, že když se zavádějí tyto zásady do řízení podniku, tak přestože je to velice zásadní a náročná záležitost, tak to nemá negativní dopad na výkon firmy. So that is very important. It's a low-risk investment and something you may want to keep in mind. A to je velice dobré zdůraznit, že se v tomto případě jedná o investici s nízkým rizikem, čili pokud to budeme zavádět, tak je to v pořádku, i kdyby náhodou to nemělo žádné další pozitivní efekty. Tak to nebude mít negativní efekt. Okay. When I did this study, I actually expected to see negative performance during the implementation period. Ale vlastně, když jsem tu studii začal dělat, tak jsem očekával, že v tom období, kdy se zavádějí zásady řízení kvality, tak to bude mít na firmy negativní dopad. And the reason for that was when you make changes, sometimes that can be very painful and your performance can actually drop. A důvod je, že když se provádí změny, tak často mohou být velice bolestné a tím pádem výkon firmy může jít dolů. So in a way, this result is a good news that you don't have negative financial performance during implementation. Takže toto je dobrá zpráva, že zavádění zásad řízení kvality nemá negativní dopad na finanční výkon firmy. Okay. So let's look at what happens after you've implemented it. A teď se podívejme na to, jak to vypadá, jak vypadá situace po zavedení. And if you look at it, I do have something to report here, whereas in the previous one I had nothing to say. I just had one line, but here we have some good numbers, and I'll talk about that. Viděli jste, že k tomu minulému vlastně jsem neměl příliš co říct, byla to jedna řádka na slajdu. Teďko je tady už řada údajů a spousta možností vysvětlovat. Okay. There are two sets of numbers here. The numbers highlighted in green tells you what happened to those 600 quality award winners, what happens to their financial performance.
Máme tady vlastně dva typy údajů. Ty, které jsou na diagramu zobrazeny zeleně, jsou ceny, které získaly cenu kvality, a jaký je jejich vliv na finanční výkon firmy. And the number in the blue tells you what happens to those other companies which did not implement quality management principles. So this is my performance of the benchmark companies. A na modrých soupečcích jsou tady finanční výkony které nezavedly systém řízení kvality, čili to je ten vlastně srovnávací skupina. So what you really need to look at is the difference between the green line and the blue line. And that tells you how much better they have done because they have implemented quality management principles. Čili v zásadě nás bude zajímat rozdíl mezi tím modrým a zeleným sloupečkem, protože to je skutečně ten rozdíl mezi firmami, které zavedly systémy řízení kvality. Okay. And I was telling Pavel yesterday that what you see in this particular slide, I had to spend about 5 years of research to get here, you know. So. Řediteli Procházkovi jsem včera říkal, že to, co tady na jednoduchém grafu vidíte, mě trvalo 5 let, než jsem mohl sestavit, bylo to 5 let výzkumu. So once I was preparing this talk and my daughter asked me how much time it took you to get these numbers. And I told her 5 years. She tells me I need to work more efficiently. You know? Když se mi dcera ptala, jak dlouho mě trvalo sestavit tenhle graf a já jsem řekl, že mě to trvalo 5 let, tak říkala, no musíš pracovat efektivněji. Okay. So let's look at these numbers. And when you look at these numbers, you want to keep in mind that we have 600 companies. We're giving you averages based on 600 companies, not one, not two. And these companies are from many different industries. So that's also important to keep in mind, you know. Když se budeme dívat na tyto výsledky, na tyto hodnoty, tak si musíme uvědomovat, že jsou to agregované hodnoty ze 600 firm, čili není to nějaký vzorek 1, 2, 10 firm, ale 600 firm z nejrůznějších oborů a nejrůznějších velikostí. So let's look at this one, operating income, which is to me the most important performance metric. Did I do better from a profitability perspective? První z nich je provozní výnos, čili to je vlastně asi ten nejdůležitější ukazatel, jak jsem si vedl dobře z hlediska ziskovosti. So if you were the award-winning companies over a 5-year time period, your profits increased by 86%. So let's say before winning the award, your profits were $100 million. 5 years later, your profits were $186 million. A vidíme tady, že firmy, které získaly cenu kvality, tak za 5 let měly ten provozní zisk o 86% vyšší než v době, kdy se tím začínali. Čili pokud to byla firma, která měla zisk $100 milionů, tak o 5 let později po implementaci systému řízení kvality měla $186 milionů. If you look at the blue line, those companies also increased their profit, but it went from 100 million to 143 million. A vidíme, že ty srovnávací firmy také vzrostly, že vzrostly o 43%, čili pokud měli v té době 100 milionů, po 5 letech měli zisk 143 milionů. So if you look at the difference, the profitability of award-winning companies grew at twice the rate relative to companies which haven't won awards. Čili jinými slovy můžeme říci, že ziskovost firm, které získaly cenu kvality, rostla 2krát rychleji než u firm, které nezískaly cenu kvality. And why did the profitability increase? You can look at the sales side. Award-winning companies improved their sales by 62% over a 5-year time period. Benchmark companies improved it by about 32%. A proč se zvýšil zisk? Můžeme se podívat na tržby. Vidíme, že prodeje se u těch firm s cenou zvýšily o 62%, zatímco u těch firm, které nebyly oceněny cenou kvality, tak pouze o 32%. Okay. If you look at employment, award-winning companies actually increased their employment by 22%. Benchmark companies only increased it by about 7%.
A pokud se podíváme na počet zaměstnanců, tak vidíme, že za 5 let firmy, které získaly cenu kvality, tak zvýšily počet zaměstnanců o 22%, zatímco ty srovnávací firmy, ty benchmarkové firmy, pouze o 7%. So award-winning companies have not improved their profitability by getting rid of people. They've actually hired more people to improve their profits. You know? Čili zvýšení zisku a efektivity se neprojevilo pouze vyššími prodeji a vyšším efektivitou, ale i zvýšenou zaměstnaností. Okay. And if you look at return on sales and return on assets, these were measures of efficiency. Again, what you see is the award-winning companies are doing better than the benchmark companies. A pokud se podíváme na měřítka efektivity, čili návratnost z prodeje nebo návratnost z aktiv, tak vidíme, že zase firmy, které získaly cenu kvality, si vedly podstatně lépe než ty, které ji nezískaly. So, if you want to convince people why you should do quality management or why you should implement in EFQM or your National Quality Award, this is the evidence you got to use. Because the companies who have implemented those principles as reflected in the award criteria over a 5-year period have done well. You know. Pokud tedy chcete přesvědčit lidi pro zavedení systému řízení kvality, tak tyto údaje vám k tomu mohou sloužit, protože zde jsou zřetelné výsledky, rozdíly mezi firmami, které je zavedly a které ne. V 5letém rozsahu. Now, I have the 600 companies, so I break it into 2 groups, smaller companies and larger companies. Těch 600 firm, které byly v tom mém vzorku, jsem rozdělil na 2 skupiny, na menší firmy a větší společnosti. Okay. Now, the definition of smaller companies in my sample, because it's US companies, which are generally big, they are publicly traded companies, so they're likely to be big. So I take my sample and slice it in the middle. Co se týče té velikosti firmy, tak musím říci, že ve Spojených státech jsou to většinou velké firmy, navíc jsou to firmy, které jsou veřejně obchodované, takže z toho mého velkého vzorku jsem se snažil to střihnout někde vejpůl. So if your assets are below $400 million, in my sample I call them as smaller companies. If assets are above $400 million, I call them larger companies. Čili pokud aktiva firmy jsou pod 400 milionů dolarů, tak jim říkám malé firmy, a pokud jsou jejich aktiva větší než 400 milionů dolarů, tak říkám, že jsou to velké firmy. Okay. So if you look at the green line here, it tells you how much better smaller companies did relative to other smaller companies. A pokud tedy tady máme výsledky těch 63%, tak zase je to srovnávání, o kolik lépe si vedly firmy oceněné cenou kvality oproti firmám stejné kategorie, které tuto cenu nezískaly. In this case, the smaller companies' profit increased by another 63% compared to other smaller companies. Čili v tomto případě můžeme říct, že u těch malých firm, které měly cenu kvality, tak se zisk zvýšil o 63% oproti malým firmám ve stejném oboru, které neměly cenu kvality. Okay. If you're a large company, you do better than your large benchmark by about 22%. A pokud jste velká firma, tak zase ta ziskovost se zvýšila oproti srovnávanému vzorku podobných firm, ale pouze o 22%. So both small and large companies benefit from implementing quality management principles, but the benefit of implementation seems to be higher for smaller companies. Takže zavedení systému řízení kvality je výhodou pro všechny firmy, ale menší firmy mají z toho větší užitek než ty menší. Menší firmy mají větší užitek než ty větší. So this doesn't mean that if you're part of a larger company, you shouldn't do it. To neznamená, benefit, you know. To neznamená, že pokud jste součástí velké firmy, tak by se do toho neměli jít. Okay. What I did in my sample, I segmented the companies based on how capital intensive the business was. Low capital intensity and high capital intensity.
A potom další měřítko, jak jsem se snažil segmentovat tu svoji skupinu, je, zda byla ta firma založená více na kapitálu nebo méně na kapitálu, jestli byla kapitálově intenzivní nebo neintenzivní. Okay. Generally, if you have